Roku říkal, že bude vařit, tak jsem se radši najet. Celá rodina zničená jen kvůli jediný SMS-ce. Když už mám bokovku, tak snad aspoň mažu SMSky. O čem to mluvíš? Zajímavé. Vidíte to stejně? Ne. V žádném případě, Simone. Člověk by si měl vážně hlídat telefon. Leo by mi ten svůj nikdy nedal. No, jen se koukni. Už se třese. Chcete tvrdit, že nikdo z vás nemá tajemství? Nemáme co skrývat. Dobře, zahrajeme si hru. Po dobu večeře všichni nahlas přečtou všechny SMSky a WhatsAppy. A všechny hovory dají nahlasitý odposlech. To je nějaký terapeutický experiment? Jestli máš s někým poměr, tak já to vědět nechci. To je vtipný. No, ani ne. Tak kalhoty dolů. Žádná tajemství, nebo přeci? Ten je můj. Musíš mi pomoct. Mám známou, co mi každý večer v 9 posílá takovou fotečku. Sedíme vedle sebe a máme stejný mobily. Vyměníme si je. Vem si můj. Není to nic perverzního, že? Ne, je to nevinný. Sakra. Hej, bacha na displej. Proč? Vždyť je můj. Řekni mi pravdu, zatraceně. Jak to, že mi lžeš? Když to máme tak udělané, že nevidíš, jaká je to blbá kráva. Chcete slyšet tajemství? Chci tvé tělo. Já to číslo neznám, ani jsem si ho neuložil. Zvedni to. Haló, kdo je tam? Do prdele, kdo je tam? Už nemám náladu na tuhle debilní hru. Že problém je taky v tom, že on tě orálně neuspokojuje. Takmer dokonalé tajomství. 3, 2... V kinách od 26. marca.